nevěděl. Vítám nás z Brna, z Vánkovky. A už jsme dofrčali do Brna a už tu len na někoho čekáme. A na koho čekáme, to si můžete možná domyslet, alebo ne, že domyslet, ale zkuste hána. A bude tady čekat se mu kupiči velký jméno. Takže jsem spal se, to si asi zabijem domů. Dobře, Váňa na moje, zatím se mějte krásně, píšte básně a za chvíli se vám ozvem.